Po dvou letech se v České Třebové opět konala národní přehlídka seniorského divadla. Tato celostátní setkání probíhají vždy po celý víkend a dává se v nich prostor amatérským divadelním souborům. Poprvé zde přivítali i zahraničního hosta. Do České Třebové byl totiž pozván divadelní soubor z Belgie. Spolu s ním mělo zájem o účast na přehlídce přes 20 inscenací. Dramaturgická rada, která je složená z odborníků sedících v odborné radě pro činoherní divadlo, zvolila osmičku těch, kteří nám přijeli, včetně zahraničního hosta, což je vlastně poprvé na národní přehlídce seniorského divadla. Své představení O mém těle Belgičané přihlásili v rámci Aita Jata, což je mezinárodní uskupení amatérského divadla. Belgický seniorský kolektiv představil příběh o tom, jaké je to stárnout a co to obnáší. Herci hrají téměř beze slov, popisují své strádání a radosti, které jim jejich starší těla přináší. Soubory sem jezdí s tím, že je to možnost především setkání s obdobnými soubory. Letošní dramaturgie konec konců je o dost jiná než třeba před 2 roky, protože letos se urodilo obrovské množství komunitních divadel. Není to tak jako na ostatních přehlídkách, kde se hodnotí především kvalita inscenací, dramaturgická objevnost a podobně a dělají se hlubokomyslné kritické reflexe inscenací, tak tady tomu tak není. Podstata přehlídky spočívá zejména v setkávání lidí se stejnými zájmy a ve zhruba stejném věku. Herecký kolektiv musí být nejméně z 50% složen z osob starších 60 let. Témata jednotlivých představení byla pestrá. Nechybělo monodrama, kabaret, pohádka, hořká komedie, úsměvná tragédie, autorské hry, dokumentární a komunitní drama. Nemá žádné předkolo, čili soubory jdou rovnou na národní přehlídku, ale mají možnost, teda jeden z nich, postoupit na Jiráskův v Hronov. Nominaci letos obdržela inscenace divadelního klubu Jirásek z České Lípy Tanga pro Ježíška.